Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme zase na nějaké ty Pokémonové kartičky a tentokrát to bude Cyclizar Xbox, což je balík, ve kterém najdeme právě tohoto zmiňovaného Pokémona, a který já jsem koupil v X-Zonu za zhruba nějakých 6-7 stovek, tak nějak se to teďka pohybuje. A proti němu si postavíme tři boostry Scarlet a Violet, které si pořídil zde přítomný David. Ahoj světe, zdravím všechny vášnivé sběratele a fanoušky Pokémonů. A my tentokrát v tomhletom případě jsme ty karty nevážili, respektive nevážili jsme je při té koupi. Koupili jsme čistě náhodně, David vám to všechno vysvětlí, jakým způsobem k těm kartám přistupoval. A my jsme se rozhodli tady udělat dneska takový battle, jo? Nás dvou jako sběratelů Pokémonu teďka, protože vy si možná pamatujete z těch mých předchozích videí, že já jsem tady jako trošku skeptický, co se týče těchhletěch jako větších boxů, protože pokud mě paměť nešálí, tak vlastně se mi snad vždycky stalo, že když jsem tam něco rozbalil, tak vlastně ty nejlepší karty byly právě tady tyhle ty dvě titulní, které se tam nacházely, a potom v těch samotných boostrech už byla v podstatě jako poměrně nuda. Možná jako občas nějaká ta výjimka se jako přihodila, ale jako z mé vlastní zkušenosti z těch boxů, které jsem si zatím koupil, tak většinou tohle to byl ten jako efekt, který mi to přineslo. Takže já jsem jako poměrně skeptický ohledně toho, co v tom Cyclizar Xboxu dneska vytáhneme. Zatímco David, ten to má úplně jinak, protože jak dobře víte z předchozích videí, tak on má ty svoje Midasovy ruce a má své různé techniky na to, jak vytáhnout ty pokud možno nejlepší kartičky, které jsou k dispozici. A já jenom, abych to jako trošku uvedl, tak tady tyhle ty dva boostry, které teďka vidíte, tak jsou z hračkářství, jak se jmenuje? Pompo? Pompo možná, myslím, že to bylo Pompo v Harfě, kde ty paní to říkali, že to tam jako nikdo neváží, takže jako šance by tady nějaká měla být. A potom tady tenhle ten balíček, tak ten je taky z Harfy, ale tentokrát z Luxoru. Tam jsme se neptali. Tam jsi se tam ptal, jo, neváží. Ptal ses? No, jo, OK, tak to jsem si špatně zapamatoval. Takže tam taky teda údajně neváží. No a David si zkrátka myslí, že zase tou svojí jako metodou Midasových rukou je schopen v těchto těch třech boostrech, za které dal dohromady něco málo kolem 3-4 stovek, že jo, plus minus, tak nějak to bylo. No, ano. No, to je tak, že jako za tyhle ty peníze vlastně by tam měl mít jako ve finále vzácnější karty, než které budu mít já právě v tomhletom boxu velkém. Yeah. Takže tady doslova dneska budeme mít velkou Pokémonovou bitvu. Yeah. A já jsem sám zvědavý, jak nám to dopadne. Tak Davide, ještě nám teda, než to rozbalíme, tak nám řekni ten svůj příběh, jakým si přistoupil k tomu, že si vybral právě tyhle ty konkrétní boosty. Já to uvedu jako na pravou míru, jsem trošku změnil ten můj koncept těch Midasových rukou. Už ten jako, že primární cíl není vytáhnout tu nejlepší kartičku, ale mít zábavu u toho rozbalování a u toho nakupování těch kartiček. Tím pádem, když jsem byl v tom pompu, tak jsem se tam vykecával s těma prodavačkama, bavil jsem se o tom vážení Pokémonu, a když jsem tam přicházel, tak byli v takové jakože horší náladě, nebo v takové klasické zaměstnanecké náladě. A když jsem odcházel, tak už se usmívali, byli v pohodě. A i v tom Luxoru, že ta slečna byla jako fajn, dokonce jsem se jí zeptal na jméno, vybrala mi jakože osobně balíček, byla docela pěkná, to bych měl taky zmínit, takže tam čekám největší úspěch, no. Takže víceméně to nakupování i to rozbalování pro mě je zážitek a z toho vyplývá, že to samozřejmě musí být úspěch, že? Takže kolik stál ten tvůj box, Honzo? No, 6-7 stovek nějak. 6-7, tak tohle mě stálo 4 stovky, tak to je takový battle. Kolik tam je kartiček v tom tvojem? To si hnedka balíčku ještě povíme, aha, ale já bych tady jenom rád ještě zdůraznil, že tady slečna z Luxoru se jmenovala Denisa. Ano, jestli někdo chce,
tak tam za ní může přijít. Vysloužila si tady tohleto srdíčko, takže já si myslím, že tady by vlastně měla být ty jako nejvíc nejvzácnější karty, že jo? No, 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 tam bude nějaký Denisosaurus. A myslím, že můžu prozradit i našim divákům, že než jsme se dali do natáčení tohoto videa, tak David několikrát ještě to popusinkoval tady. On co s tebe, to bych jakože dementoval. Ne, to prostě... No dobře, jakože to už jsem ale jako bral jako v těch jiných, no nic, nebudu dál to rozebírat, dobře. Tak, a vy, kteří jste... To se překvapil teda, že si všimáš takové věci. A vy, kteří jste tohleto video zatím ještě nevypli a že vás nebude mnoho, tak jste teďka určitě zvědaví, jak tenhle ten náš battle dopadne. A zatímco David se tady udusí vodou, tak já vám řeknu, co se nachází v tomhletom boxu. Jo. Ten jsem na něj jsem narazil poměrně čerstvě, protože on patří mezi ty novější boxy. Já zatím jsem ho dosud nikdy jako nikde neviděl. A tím, že je to ten levnější box, tak by tam měly být i levnější karty, protože tyhle ty boxy se dělají, že jo, většinou buď cenovkově něco kolem 600-700, anebo potom třeba kolem nějakých 1200, 1500 a tak. A tam já ještě úplně nejsem, jako tam to si zatím ještě pořád nechci úplně kupovat až za tyhle ty vysoké jako ceny. No ale co máme teda tady, tak je tady jedna foilová promokarta toho Cyclizara X, potom jedna foilová karta, na které je Rotom, potom jedna oversize foilová karta, opět Cyclizara X, potom čtyři tradiční booster packy, ty balíčky, a potom samozřejmě nějaký ten kódík pro tu Trading Card Game Live a pro tu hru. Tady nám to ještě vlastně řekne nějaké povídání, co je ten Cyclizar X zač, tak vzhledem k tomu, že si myslím, že to není úplně z těch nejznámějších Pokémonů, tak si myslím, že když si to tady jako velmi rychle přeložíme, tak se dozvíme, že je to Pokémon, který žije někde teda v horách a že je poměrně vynalézavý ohledně svého útoku, který se jmenuje Power Run, když nabíhá právě do toho bojiště, a s tímhletím útokem on může dát nějaké zranění protivníkovi a zároveň vám umožnit najít si ve svém balíčku nějakou základní energii a přidat mu ji právě do zásoby. A jakmile jste připraveni vlastně k tomu dosáhnout toho vítězství, tak byste měli použít útok Full Throttle a nebo Full Throttle, abych to řekl jako víc anglicky, a nebyl to throttle, a potom teda zaútočit jako za velké zranění. No a taky nám to tady píše, že tady najdeme teda toho Rotoma a ty booster packy. Takže mám na tebe útok Full Throttle. tak to bych jakože byl odzbrojen okamžitě. Já se omlouvám všem dospělým divákům tohoto videa. Není jich mnoho asi. Rozbalujeme Pokémon. Všem dvěma dospělým divákům. Tak a dáme se do toho. Takže opět moje neandertalské rozbalování tady. A co mně se teda nelíbí tady na těch boxech, tak je skutečnost, že vy vlastně nejste schopni dopředu zjistit, jaké konkrétní booster packy tam naleznete. Protože oni tam většinou prostě dávají, co jim přijde pod ruku. Někdy je tam jako nějaká ta aktuální verze, která zrovna probíhá, a jindy tam je prostě něco, co jim jako zbylo někdy z nějakých starších dob. A my tady... Zkrátka nevíme, co kupujeme, a na té krabici to záměrně nikde není napsané. To si myslím, že je jako od nich docela sprosté a nelíbí se mi to, ale předpokládám, že asi v Japonsku na tohleto video nekoukají, takže se s tím zkrátka budeme muset smířit. Nuže, když si to otevřeme, tak já musím zjistit, kde jsou kódíky. Jo, tady jeden máme pod tím. Takže nejdříve vytáhnu tady tyhle ty důležitější, vzácnější karty. Tohle je teda ta hlavní, kvůli které vlastně tenhle ten box kupujem. Ta je samozřejmě, jako, nebo takhle, určitě bude jedna z těch nejzácnějších, které tady dneska vytáhnem. To si myslím, že o tom jako není sporu.
Vypadá moc hezky. 210 zranění, nebo 210 života. A je tady, že to je promokarta SVPN číslo 18. Z druhé karty klasicky prostě vypadá jako každá jiná kartička. Takže to je takový náš jako první hit tady v tomhletom případě. A potom tady máme kódík, takže ten já dávám rovnou stranou. A nad tím kódíkem se nachází ještě tady tenhle ten foilový Rotom. A tady si povšimněte, že Rotom je foilový tak nějak jako trošku zvláštně, protože on je foilový na tom okraji, což není úplně zvykem. A potom ještě tady na tom samotném obrázku, ale zbytek karty už je teda normální. Jo, a tohle to je asi teda ta nová verze foilové karty vlastně, která je ve Scarlet a Violet. A je to číslo 70 z 198 a je tady kolečko, což jestli si pamatuju správně, tak byla taková ta jako relativně běžná. Jo, tohle to není nějaká extrémně vzácná karta a asi ani nikdy nebude, ale je zkrátka tady mezi námi. No a potom tady máme ještě tuhletu oversize kartu, opět jako něco spíš jako tak do sbírky těch oversize karet, pokud je to něco, co vás baví, co vás zajímá, co se vám líbí, tak jako samozřejmě ano, vypadá to pěkně, hrát se s tím nedá, ale tak jako pokud si s tím chcete třeba vytapetovat ložnici, tak klidně můžete, jo? Takže tahle ta oversize karta. A poslat takovýho velkýho trutla. To by to jako má ten smysl. No a co se týče tady teda, tak tady máme Scarlet a Violet, a pod tím ale máme staré známé Lost Origin. Aha. To je trošku jako k naštvání, protože těch už tady jsem měl milion a určitě tam budou karty, které se mi budou opakovat mnohokrát. A potom tady máme Scarlet a Violet a opět pod tím máme Silver Tempest, které tady taky z mých videí už velmi dobře znáte. A jsou to vlastně obě dvě ty verze ještě ze Sword and Shield. Což vlastně znamená, že z těch nových karet opravdu se můžeme těšit jako hlavně asi na tady tyhle ty dva boostry, zatímco tyhle ty dva na tom nebudou kdo ví jak. No a myslím si, že ještě by možná bylo fajn si je zvážit, že jo? Aha, dobře. Takže pojďme se do toho pustit, ať zase máme trošku jako nějaké srovnání. A my to teďka zvážíme v pauze, aby jsme tím nezdržovali. Tak a máme to zváženo. Takže tady ty Sword and Shield ty dám trošku jako stranou a co nás asi bude zajímat víc, tak jsou potom ty Scarlet a Violet, kdy já tady mám 22,29 a 62, zatímco David má 22,92, 95 a tohle je co? 21,90. Tady 21,95 a 21,90. Takže pokud počítáme s logikou, že čím těžší booster, tak tím vzácnější karty, tak tady nebude nic zajímavého. A tady by měly být vlastně ty největší pecky v podstatě. Nebo takhle, tady by mělo ne, být. Ne, to je 21,95, to si pleteš. A, pardon, takže pardon. Tady by nemělo být teoreticky nic a tady Denisa vylosovala tu největší pecku. Jo, OK. Takže tím pádem si myslím, že bychom mohli zkusit udělat bitvu, kdy dáme tady tyhle ty dva Sword and Shield, které asi prohrajou jednoznačně, proti tvým Scarlet and Violet. Posílám svůj nejlepší balíček. Proti tvým Scarlet Violet a potom dáme moje trošičku těžší Scarlet a Violet proti tvému těžkému Užíte, Scarlet tak a Violet. Tak to těžký kalibr. Jo, to si myslím, že by mohla být jako doslova královská bitva. My tady děláme bitvu rozbalovat. Zároveň já dám tady tyhle ty vzácnější karty stranou, ať se nám tady teďka nezničí zbytečně. Tak jo. A jdeme do boje. Dobře. Takže já začínám tady. Ty si to schovej tady. Měli bychom jakože to rozbalit zároveň, ten jeden a vždycky jako vystřídat, že jeden vytáhne, druhý vytáhne, anebo to každý zvlášť rozbalí. Že rozbalíme zároveň a budeme ukazovat jakože současně ty Já karty. Já si nejsem jistý, jestli se nám to vejde všechno na tu kameru, jako jo. Jo, ale jakože teoreticky to zkusíme, jo. Tak já začnu tady tím těžším, jako Lost Origin. Nebo takhle, pojďme teďka, jako vyber si jeden, s kterým budeš bojovat. Jo, já si mám vybrat, s kterým budu bojovat. Tak já vyberu tady svůj nejslabší balíček proti... Dobře, tak já vyberu taky svůj nejslabší balíček. Tak jo.
a zkusíme se do toho dát. Tady jako tentokrát si myslím, že takovou roli úplně nehraje jako karty, které už mám nebo nemám ve sbírce, protože tím, že Davidova sbírka je velmi skromná, tak vlastně to není teďka to, co by nás jako úplně zajímalo. Bereme to tak, že vyhrává vlastně ten, kdo tady vytáhne jako jednoznačně nějakou pecku, jo? Nějakou typicky jako Včkovskou, Vestárovskou, Exovskou a podobně. Jo, to bude to, ty body, které my tady jako se pokusíme získat. Jako první musíme dát pryč samozřejmě kódík ze spodu. A to si klidně přečtěte, tady máte kódík, načtěte. Tak a tak jo. Můžeme to ještě udělat tak, že budeme tady u těch běžných karet, tak budeme bojovat životama, jako jo. Jo, to udělej. No. Takže já mám tady 60 životů, ty máš 70, takže máš první bod, jo, vedeš 1-0. Tak paráda. Jdeme dál. Ty máš Pikachu! Mám Pikachu. Tak to bych byl radši za Pikachu, ale já vedu. Ale vedeš, no, máš... Máš víc života. Dobře, dobře. Magneton. Takže tak je to 2-0 pro tebe. Tak jo. A Ponyta zase jeden z oblíbených Ponyta, Pokémonů. Cloutier. Zase vedu. Zase vedeš, ale no. Takže 3-0 pro tebe. 3-0 pro mě. Venonat a... To je docela trafný. 4-0 pro tebe. OK. Tak, potom Ultra je tady Ball. Dupider. Tak to se nedá soutěžit. Tak to se úplně nedá, ale vedu já, protože jo, to je dobře, lepší no, než trenér, že jo? Jo, je to 4-1, dobře, no. 4-1. Okay. Tak, a pozor. A mám tady Reverse Holo, Dracloak. Myslím si, že toho už snad i mám ve sbírce. Jo. To se budu muset potom podívat. A ty máš nějaká Espadrilla. Jako, je to docela zajímavý Pokémon. Jsem v životě neviděl toho Pokémona. Takový pštros. Zrovna v poslední době jím hodně pštrosího masa, takže je to docela příhodné. Ale vyhrál si teda. Vyhrál jsem zase. Je to 5-1. 5-1, dobře. Tak, a je to 5-2, protože mám tady Viriziona Pokémona. Toho už jsem tady vytáhl. Že? Mám měli trenéra, který by ho vytáhl, box. Když tak, že? Ale tak bůj. No, takže 5-2, že jo? 5-2, dobře. Tak. Jej, no, tak tady vedu já, tady mám úplně nejslabšího Pokémona. Takže 6-2. 6-2, dobře. Pro tebe. Opět trenér. A Fuekoko, no vidíš to. Fuekoko je docela takový fajnový Pokémon. To je základní Pokémon, kterého si můžeš vybrat u profesora, ne Ouka, ale toho, jak se teďka aktuálně jmenuje. Jo, dobře. Takže opět vedeš. Takže super, opět, je paráda. Je to 6-2. Jo. To je tohle. Tak a je to 7-2 a ty máš, no krásně, skvěle Dirge, ten se právě vyvíjí, to je třetí fáze toho Fuekoka. Jo. A to je teda velká pecka, jako. Jo, tak to jsem rád. Mm. A i se mi docela líbí graficky, že to není úplně nějaký odpad. Takže je to kolik, 7-2? 7-2, já už jsem to přestal počítat, protože už mě nemůžeš dohnat, víš. Mm. Ale možná, že to můžeme, a tady vlastně... 7-3, no, dejme tomu. Ale ty máš jenom HPčka. To se nedá počítat, že máš energie versus zdraví. Energie je to nejvíc běžné. Tak jo, 7-3, aby jsem ne to. Takže 7-3 je to. OK. Dobře. A budeme hrát teda na body až do konce, anebo budeme hrát na body za booster celkem? To já nevím. To rozhodně ty asi. Dám ti strategickou výhru na základě našeho prvního rozbalování. Já se trošku bojím, že si nebudu pamatovat jako potom, kolik je to skóre. Jo? Takže, takže to bereme, že vedu 1-0. Vedeš 1-0 na sety, takhle. Dobře. Mhm. Jo? Tak jo. A naši diváci, kterých tady bude v tuhle tu chvíli třeba 10, tak můžou potom si to přepočítat i na body, protože je to určitě hrozně baví. Takže to byl náš první booster. Nebyla tam vlastně za mě jako žádná pecka, jo? Ten Dracloak, jako to je prostě bída, no. Takže tím jsme začali. To byl tady Silver Tempest v mém případě. Mm-hmm. A teďka Lost Origin, kde za mě je teda největší šance, že tam bude nejvíc karet, které už mám jako několikrát. Jo.
A ty teda bereš A te... svůj Scarlet a Violet, kde budeš jo. mít určitě A pěkné chci ten můj věci. nejlepší Scarlet a Violet proti těm tým dvou asi nedává smysl. No, uvidíme, no. No, to je pravda, no. Jsem nad tím nepřemýšlel až do takové Ale hloubky. Možná, že už to bude takové skóre, že... No, uvidíme, no. No. Že už to vlastně bude pozbývat smysl. Nebo vlastně ty můžeš postavit ty dva balíčky proti tomu mému jednomu a vybrat si vždycky ten silnější. A třeba tě porazí i ty dva. Nebo můžeš zaběhnout ještě do obchodu a koupit si ještě další booster. To nevím, no. To jsem se za to Denisovou dokoupit. Tak, dávám kodík pryč a já jsem už teda připraven. Já jsem taky připraven. A začínáš Quaxlim opět začátečnickým Pokémonem ze Scarlet a Violet. A kdo si všimne, tak jsem o 10... Ne, to jsou HPčka. Jo, to jsou HP versus HP, jo, ale vyhrál jsem. Dej to trošku dál, ať to jde víc vidět vlastně jo. pro ty lidi. Jo. Takže David už vede teďka zase 1-0, už to není to pravda. 1-0. Já tady vlastně jako už několik měsíců natáčím video o tom, jak mě David poráží. Vlastně ve všem. Myslím, že hodně fanoušků sebou může soucítit. Tak. Takže tady je remíza. Je tady remíza. Takže pořád 1-0 nebo je to 2-1? Je to 2-1 za mě teda. Dobře, tak jo, 2-1. A, tak, tak tady je to Snover, 2-1. Toho už nevím, jestli někde jsem viděl. Ale je to 2-2. 2-2, paráda. Tak Jinx, to už si myslím, že jsme tady taky měli. A Starly. Vedu 3-2. No, tak to už jsem docela vedu nervózní. Vedu 3-2, jo. Dívej se na to. A vedu 4-2. To ne, to je super. Vedu 4-2. I když Inko už jsem tady měl milionkrát. No a teďka reverse holo teda. No, ale smůla. A slaboučky Litvik. Srovnávám skóre na 4-3. Nebo snižu ten rozdíl. 4-3. A Glastrier opět. Super, že tady máme další foilovou kartu. Tentokrát tedy normální foil. Ale toho už jsem teda tady vytáhl dříve, takže... To, kdo ví, jak vzácné není. Uh-huh. Nicméně zase zvyšuju a je to teda 5-3. Ano. Tak pojďme. Jo. Tak David stavuje, je to 5-4 pro je to mě dobrý, zatím. Je to dobrý. Ti, co mi fandí, tak se teď... Reverse holo sloupou. Vracím se do hry a vypadá to, že se vracím znovu. 4-4. Remízový stav. No počkej, 5-5. 4-3 to bylo, ne? Teď před chvilkou, jak to může být? Ne, bylo to 5-4. Jo, tak 5-5, dobře, je to je jedno. To 5-5. Jo, dobře, tak 5-5. Takže... Tady je můj těžký... Ne, ne. Yes. A ty tady máš jako foilovou trenérskou kartu, no, tak to je trapas. Uh-huh. No a vedu teda 6-5. 6-5, dobrá tedy. A... Jo, tak to nic, to je pořád 6-5, dejme tomu, to se nepočítá. No to že? Se počítá. Tak počkej, tak energie nebo... No já vedu, že jo. Energie je to nejslabší, co můžeš vytáhnout. Aha, tak že jo. To je tam vždycky. Tak to jsem vajzl. No, teď jsem vyhrál. Aha. A nemůžeš tady mluvit zprostě, koukají na to děti. Možná. Myslíš, že tohle je zprosté slovo? No, já si myslím, že jo, jako hajzl je docela zprosté. To je spíš takové pejorativní slovo. No, tak či tak, tohle to by byl za normální situace relativně jako úspěšný balíček, ale nevím, no, už to prostě mám tady tyhle ty karty. Takže to byl Lost Origin a je to teda srovnáno 1-1 na sety. A my tady tak máme jo. vlastně velké finále. Tak. Takže... Tak si vyber, nebo já si mám vybrat svého protivníka, anebo... Pojďme to udělat tak, že já teďka vyberu jeden, který rozbalím sám. No. To bude takové ta jako reklama před tím finále, mm-hmm. prostě jak u Super Bowlu. Jo. A potom uděláme teda velké finále. Vlastně to bude i vlastně... rozhodující, kdo vyhrál ano, vlastně, no. Ano, a z toho budeme vědět, kdo vlastně nakonec vyhrál. To se nezajímá žádná foilová karta, my vlastně chceme jenom porazit toho druhého. Takže já jako samozřejmě trošku jako vyčuraně si vezmu ten lehčí balíček. Dobrá. Protože i když si vezmu ten těžší, tak on je furt lehčí než ten tvůj. Jo, takže jo. Já si myslím, že to jako... To je logická volba. Podle váhy bych to měl mít prohrané, jako jo, ale uvidíme. No váha neznamená, že tam budeš mít víc energie, méně energie, víš, jako... Pokud to jedeme na ty body podle toho, který má jako silnější útoky nebo více životů,
tak tam můžeš klidně mě porazit. No, ještě kdyby to tak šlo rozdělat, ty jo. Chci nůžky, ano. Tak. A tady teda tentokrát jakoby můj v tomto případě první balíček Scarlet Violet. Nebo Scarlet and Violet, abych to řekl úplně správně. Tady už jsou jako karty, které mě více zajímají, protože by mohly jako hezky doplňovat moji sbírku, tam si budu muset ještě potom zase zkontrolovat, co je nové, co není. A Mass Shift teda nový není určitě. A je tady ještě kódík, takže ten zase dávám stranou. A jedeme dál. Takže potom je tady Spevpa, ten už tam taky si myslím, že tam už byl. Meditite, to mi připomíná taky si myslím, že už večerníčka. Tam byl. Energy Search, moc. Fluff je, tu mám rád. Myslím, že tu ještě nemám, mám takový pocit. Musím se podívat, ale vždycky jsem právě jako chytal Mareep v Pokémon Gold a Silver a Crystal a tu jsem si potom tunil až na Ampharose. A to byly jedni z mých nejoblíbenějších a nejčastěji používaných Pokémonů v té videohře. A já jsem Gold, Silver a Crystal, jako každou z těch her jsem dohrál od začátku do konce. Myslím si, že minimálně třikrát, jako jo. Takže tam opravdu se považuji za velkého znalce. A skutečně jako Mareep a její další fáze jsou jedni z Pokémonů, ke kterým jako mám, řekněme, nejbližší vztah. Až dalo by se říct i intimní. Já jsem čekal, jestli něco takového řekneš. Dívají se děti. Intimní není. No. Co to znamená blízkost? To není jako nic. Tak, blízky to je taky jako poměrně fajn. No, tu má taky dost lidí rádo. Tatsugiri si myslím, že by měla být nová karta. Tu jsem ještě si myslím neviděl nikdy. Pokémon číslo 978, jako jo, tak to jsem ani nemohl vidět. No a máme tady tentokrát reverse holo, nebo reverse foilovou případně, pokud chcete, ale reverse holo je vlastně ten správný název, já to tady občas motám, ale reverse holo je ten správný název pro tenhle ten typ karty a je to Toad School, což je nějaká jako podivná verze Tentakula, mi přijde, která se dostala na pevninu a je z ní travní Pokémon. To je hodně zvláštní a docela by mě zajímalo, jakým způsobem oni se takhle jako stali. No. A tady to máme dokonce napsané dole, protože tady se píše doslova, přestože vypadá jako Tentakul, tak Toad School je kompletně odlišný druh. Jeho nohy mohou být tenké, ale dokážou běhat rychlostí až 30 mil za hodinu. No, tak tady máte nějaký fun fact. Pokémon 948. A ještě jeden tady máme na reverse holo. Buizel, ten je taky poměrně oblíbený mezi těmi novějšími Pokémony, protože jestli si to správně pamatuju, tak ho měla Misty. A myslím si, že ho zatím ještě nemám ve sbírce, takže tady jsem taky jako poměrně rád. To je hezké. A potom... To je docela fajn. Ještě třetí, dívejte se na to. Revavroom. Tak toho vůbec neznám, ale je to samozřejmě číslo 966, takže toho ani znát nemůžu. A ten už tady má dole i tu hvězdičku, takže je zase takový jako trošičku vzácnější. A je to opět, není to reverse holo, je to normální holo, takhle. Protože on je vlastně tady, tady je foilový a tady na těch okrajích teda taky, ale bez nějakých jako hvězdiček nebo tak, co jsme tady viděli před chvilkou. Za mě jako pěkná karta a mám z toho radost. Co myslíš? No jasně, no já si myslím, že to byl docela silný balíček. Ne úplně ten top, jo, ale docela silný, v pohodě. Jo, to jsem jako spokojen. Nic jako úplně mega vzácného tam nebylo, ale přece jenom jako tři holokarty v různých vyhotoveních, to si myslím, že vůbec jako není špatné skóre. Takže to byl můj, řekněme, slabší Scarlet and Violet. Tím končíme naši reklamu. Ano. A vracíme se jdeme k tomu důležitému. Do té naší velké bitvy. A uvidíme, kdo tentokrát zvítězí. Kdo z koho?
Takže tady 22,62 váha proti 22. 22,92. To máš skoro jako prostě nějaký Vémola proti Jo. tomu Kinclovi, nebo jak oni se Těsně jmenují. jsem nenavážil. Jsem diskvalifikován. My to vlastně děláme MMA Pokémonu, že? Vlastně. Tak oni, že vždycky proti sobě bojovali, takže můžeme bojovat i Vlastně my. MMA vlastně se inspirovalo Pokémony. Tak No, a já už jsem já jsem. připraven tady s Kapsakirem. Tady musím opatrně, protože to je opravdu. Kapsakira si myslím, že už ve sbírce mám, ale myslím Ale si, má že pouze 70. ještě nemám jako v téhleté verzi, protože tam je povědomá není. Tak to jsem zvědav. To není možné, taková simulace. A Houndour, kterým začínáš, tak má taky 70. To tam tu bloupé. Takže je to 1-1. Takže Houndour 70. Tak dej si pryč ještě ten kódík, ať nás to nemáte ze zadu. Je zadu kodík, tady máte kodík. To se tam neukázal celý, tak ho To si úplně načtou nemají. přece z mobilu, ne? No, to je prostě pravda. Takže je to 1-1. Tak do komentářů nám napište, kdo má vyhrát. Teď si to zastavte a napište to, prosím. Pokračujeme dál. Alo, mo, a, momola. Neznám. Driflon. Ale 120 proti 70. To je docela Tak debako. to je super. Takže 2-1 vedu. Ohohohoho. Paumo, To tak bylo ho už mám na nějaké těsné. lepší verzi, ale ano, je to 2-2. 2-2. Opět touchku. Jo. A Varum, že jo, ten se právě vyvíjí v toho, co jsme viděli před 3-2 chvilkou. pro Davida. Začíná se všechno vyvíjet správným směrem. No, ukáž, ukáž. No, energii tam ukáž. Jej, no co to tam máš za monstrum? Mabostiv. To je... Takže je to teďka 3-3. Remiza, no, 3-3. Počkej, nemůže to být 3-3, musí to být 3-2, 3-3. 4-4. Ne. Počkej, tak máme 4 karty, jsme vytáhli teďka Jo, zatím. tak to bude 4-4. Takže Do komentářů nám 4-4 napište, kolik to je. My se omlouváme, my natáčíme už asi čtvrté video za sebou a už je hodně pozdě večer. Takže každopádně je to... Počkej, není to 5? Je to 4-4 nebo 5-5? Moment. To je blbost. Takže jsme zpátky a je to 3-3 teda podle našich výpočtů. Je to prostě remíza. Takže je to, jsme teďka na remíze a jedeme dál teda. Okay. Jos! Oh. Tak tohle bylo offous. Tak já jsem ani nekoukal teď na životy. No tak sice jsem prohrál, ale vytáhli jsme tady oba dva jako velmi dobré Pokémony. Protože tady Oinkolongne, to je ten, který se vyvíjí z toho tvého lečonka, kterého si tady... ne, pardon, to je ten stejný, kterého ty si tady vytáhl minule, ale byla to ta exovská nějaká, jo, že jo, takhle, jo, vzácná. už si vzpomínám, jo. Tak tohle je karta, kterou zatím nemám a vypadá moc hezky, takže já z toho mám radost. A Lucario je jeden z nejoblíbenějších Pokémonů vůbec. A zároveň spoiler pro všechny, kteří neviděli finále pokémonského seriálu, tak Lucario je jeden z těch 6 Pokémonů, které Ash použil k tomu, aby se stal opravdu jako šampionem Pokémonů a ten seriál jako vyvrcholil právě těmi jeho souboji, ve kterém právě použil Lucaria. Takže takže nám budete všechna věční. čest. No a ty teda vedeš teďka, vedeš jo, 4-3. Jo, 4-3, ale tady vypadá to, že si a máš doufám, tam že vytáhneš trenéra. Blbýho trenéra. A 4-4. A už je to zase teďka srovnané na 4-4. Dobrá, 4-4. Spiritomb vůbec neznám, ale myslím, že je to karta, kterou ještě nemám, což mě těší. A pokračujeme ne, dál. To, co to je za silnýho... Hejzla. No a máme tady teďka zase srovnání dvou reverse holo a ten můj je silnější teda a vypadá jako hodně zajímavě tady tahle ta podivuhodná velryba. Dondozo. A já tím pádem vedu 5-4, ano, jestli vedeš, umím no. počítat. Není to velryba, připadalo mi to jako nějaký sumec, že on má takový ten knírek. Jo. Jo, nebo no.
Big Catfish Pokémon. Catfish má vážně sumec, no. Takže 5-4 vedu. Ale počkej, tady mám těžký kalibr. Ne, no, to teď něco se tam... To bude zajímavé. Jack. No tak to si vyhrál, protože máš full artovou kartu. Krásnou. Tak to mám štěstí teda. To je krásná full artová karta, teda tu ti závidím. Vypadá docela fakt hezky, fakt se mi líbí. Na to, že je to trenér, tak prostě fakt jako moc hezky udělaný a... Jako úplně jo, jak jako vystřížené z anime. Z těch trenérů se mi to fakt jako líbí. Zatím, co jsem viděl všechny ty tvoje videa, co jsem sledoval, a tak z těch trenérů tady tahle karta se mi líbí nejvíc. Takže je to teďka 5-5. 5-5, ok. A říká nám to, že vytáhni si z balíku až dva Pokémony, kteří jsou už nějakou evolucí. Ukaž je a dej si je do ruky a potom zamíchej balíček. Mm-hmm, tak jo, super. Takže kolik karet nám ještě zbývá do konce? Takže 5-5 to máme teďka. A? Donzo, ano! Vytahuju těžký kalibr. No, to jsou věci. To jsou věci. Ty jednou... No, takže Dondozo, ale tentokrát foilový na tvé straně a na mé straně takže trenér. Double win v podstatě. Takže ty vedeš teďka 6-5. 6-5, tak to není možný. A zbývá tak, nám poslední karta. Ne! Ne, proč? Takže nevím, no, co teď jako s tím. No tak to je jako remíza, takže vlastně nám to dělá... To je opravdu dramatický závěr a teď jak to jako rozhodneme, jo? 7-6 pro tebe. Jo, fakt, vážně? No tak jako, že je to remíza, takže bod si připíšeme oba. Aha. A tím pádem si Davide opět vyhrál. Jak to, že jsem vyhrál, když je to remíza? Není to remíza. Jo, vlastně já jsem předtím vedl. No. Jo. Já jsem myslel, že jsme byli oba vyrovnaní před tou poslední a že ta poslední rozhodne. Tak, tak naši diváci teďka krásně vidí, jako jak jsme z toho úplně pomotaní. Tak už. Jo, my jsme to vymysleli za běhu, takže nám musíte odpustit. Jo, to nebylo úplně v plánu, jako dělat velkou Pokémonovou vlastně bitvu, ale nakonec to tak nějak dopadlo. Jo. Takže tolik byla naše velká bitva. Takže já jsem spokojený, já jsem vyhrál. Vlastně mě vůbec nezajímá, jaké Pokémony mám, ale vlastně jsem vyhrál, takže odcházím s dobrým pocitem. Mám jednoho trenéra, jako, asi ty karty nebudou nijak hodnotné. Možná ten trenér může být pro někoho zajímavý, protože je vizuálně hezký. Jo, ta fullartová je nejlepší, no, no, co jsi tam vytáhl. Ale jinak asi, co se týká nějakého skalního fanouška Pokémonu, co sbírá vyloženě Pokémony podle vzácnosti, tak to asi pro něho nebylo žádné terno. No. To asi ne, no. Je třeba říct, že nejenom, že jsem prohrál a že jsem teda dal za Pokémonové karty víc, než jaká je jejich hodnota, nebo takhle. Když to jako vezmu zase zpátky, jo, tak pořád ještě tady mám tady tyhle ty dva kousky a tady jako ten Cyclizar je prostě nejcennější z toho všeho, co jsme tady dneska viděli. Jako jo, my jsme ho netrumfli. Ale ten je započítaný už do té ceny. Ano, ale ten je prostě jakoby automatickou součástí toho balíčku, takže je to takové jako dvojsečné. A když si to vezmu na ty 4 boostry, které jsme tam měli, tak vlastně už znovu se mi tady potvrdilo, že tam prostě nic jako super není. Žádná Včkovská, žádná Vestarovská, žádný full art, vůbec jako nic, co by stálo za řeč vlastně. Jo, měli jsme tady nějaké reverse holo, nějaké holo, ale ty jsou vlastně v každém tom balíčku a jsou to ty, řekněme, nejméně vzácné z těch vzácných. A tím pádem si tady nijak zvlášť jako gratulovat nemůžem, jako jo. Mm-hmm. Jako opravdu nám tady dneska chyběla nějaká vyloženě jako pecka, která by nás vystřelila z papučí, což se prostě občas jako stane, že nepadne nic jako extrémně zajímavého a to je bohužel dneska náš případ. Takže to, z čeho člověk jako tady může mít radost, je, že jsme tady vytáhli nějaké karty, které jsou nové pro moji sbírku. To já si tady ještě teďka zkontroluju, co je nové a co už se nám opakuje, ale jinak jako jsem jako drobně zklamán, musím se přiznat, protože jsem čekal jako od toho víc. I když jsem teda tvrdil, že nemám velké očekávání, tak přece jenom jsem doufal, že se pletu a že aspoň nějakou Včkovskou kartu tady jako najdem, ale že vlastně ani mně, ani tobě nepadla ani jedna. Ani Denise.
A to jako, že ani Denisa nám tady nevytáhla žádnou megapecku. A i přesto, že jsme si to jakoby takhle brali z balíčku, které údajně teda nebyly vážené před námi, že to nikdo neměl možnost jako to sama vytáhnout a měli jsme teda jako regulérní šanci na to něco kvalitního vytáhnout, tak jsme vlastně nevytáhli jako nic takového A dokonce ani specifického. moje pusinky nepomohly. No, takže uděláme rychlou rekapitulačku a ještě se na to jednou mrkneme, uvidíme, k čemu dojdeme. Tak a máme tady před sebou finální shrnutí a já doufám, že jsem teda udělal správně ten checklist teďka, protože těch kartiček už mám opravdu tak jako brutálně velké množství, že je možné, že jsem třeba něco jako drobně přehlídl, ale věřím, že snad ne. Takže pro ty z vás, které zajímá, které kartičky jsou v mé sbírce nové a které už se mi tam opakují, tak tady jsem to rozdělil vlastně systematicky, tak abyste jasně viděli, jak na tom jsme. To znamená, v případě toho boostru Sword and Shield Silver Tempest, tak nové kartičky by měly být tady tyhle ty čtyři. A potom tady tyhle ty ostatní z toho Silver Tempestu už se mi tedy opakují. A to včetně tady toho Reverse Holo. Takže tady nic moc teda. Co se týče Lost Origin a Sword and Shield, tak tady jsou jenom dvě, které by měly být nové v mé sbírce a je to právě aspoň teda ta Reverse Holo Litvika. A všechny ostatní vlastně z Lost Origin už ve sbírce mám, některé z nich i vícekrát. Takže tady opravdu není moc co slavit. A nakonec, co se týče Sword and Shield, kde těch kartiček přece jenom ještě nemám úplně mnoho, tak tady to vezmu opačně. Tak tohle to jsou ty kartičky, které už mám, včetně tedy Professor's Research. Takže tyhle ty všechny už se mi tam opakují. To znamená i pro vás, že kdo ví, jak vzácné nejsou, když je vytáhnete. A ty, které jsou aspoň trošku jako speciální a nové, tak jsou tady tyhle ty, je jich tedy trošku víc, tak z toho už lze mít trošičku přece jenom radost. A takže tohle to jsou právě ony. Ten Kapsakid je velmi jako zajímavý Pokémon, si myslím, a zábavný i podle toho, jak vypadá, i podle toho, jak se jmenuje. A ten Toad School, ten mě taky teda jako dostal. No, tak tady už to tak špatné není, jo, aspoň nějaké jako nové Reverse Holo se nám tady objevily. A nakonec teda ten Cyclizar společně i s tou největší vlastně oversize kartou tady. A, tak ten je nový. Tolik je tady moje skóre. Davide, jak to finálně zhodnocuješ ty? Pro tebe jsou nové asi v zásadě všechny. Pro mě jsou všichni super. A nevím, jako co bych tomu řekl. No. Jako jsem v pohodě s tím, co jsem rozbalil tady. Tyhle karty se mi docela líbí. To jsou ty foilově vyšší. Profesor Research jsem koukal, že máš taky. Rotoma mám taky, akorát, že v nějaké jiné verzi než ty. Skeledirk. No, jakože jsem s tím... Já jsem měl hodně teda těch jako holo a reverse holo a tak. Jo, jo, ale ničím jako výrazné. V podstatě nejzajímavější byla ta karta toho Jacka. To byl taky nejtěžší balíček, že? A byla tam jako víceméně... Je to holo celé? Není. Jo, je to holo, ale takové slabší holo. No a je to full art, to je jako je to full ten art, oficiální no. Název. Takže tam vážně jako něco bylo, kdybychom to nějak porovnávali. A víceméně jsem spokojený s tím, že jsem zvítězil, těsně, ale zvítězil jsem, což mi dává dobrý příslib pro příště. Už jsem vítěz, možná ho za to bude chtít někdy dorovnat. Zase tady budeš rozumovat prostě jako o tom, jak nad tím mám špatný přístup a že ty máš ten správný. Ne. Teď jak mi se zdá, že jsi zlepšil přístup, že k tomu přistupuješ už lépe než předtím a... Chtěl bych určitě zkázat divákům, ať prostě když si rozbalují Pokémony, ať si to vážně užijou, že vlastně to můžeš, jako, můžeš rozbalit blbý třeba balíček, ale zároveň si to užiješ, třeba s kámošem to budete rozbalovat zároveň a budete porovnávat,
Když prohraješ, tak to je asi taková dvojitá prohra, že? Jo. A musíš si tam najít nějakou výhru pro sám pro sebe, no. Ale já si myslím, že jako tohle to je vlastně nejvíc jako pozitivní věc z toho dnešního videa, že my jsme vlastně přišli na nový způsob, jak si to rozbalování prostě užít a jak z toho udělat ještě větší zábavu pro nás a věříme, že snad i pro diváky. Vymysleli jsme to teda za pochodu, možná do příště uděláme nějaké změny, ale je to třeba něco, čím se můžete inspirovat i vy při svých rozbalovačkách jako s kamarády a třeba vás to díky tomu ještě chytne vlastně o něco víc. Já jsem se docela bavil, Davide, Jo, co jo, ty? byla to o hodně větší zábava, než kdyby jsme to suše rozbalili, jo. A jen tak jako, že to nějak zkomentovali, tak to vlastně mělo ještě náboj navíc, no. Bylo tam i drama dokonce, jako bylo to fajn, bylo to lepší než normální rozbalování, no. Jo, určitě nám napište do komentářů, co si myslíte tady o téhleté naší specifické metodě, kterou jsme dnes vymysleli za pochodu, jak se vám to líbilo, jestli máme v podobných videích pokračovat a jestli byste tam třeba i něco změnili, jo. Můžeme třeba se bavit o tom, že bychom třeba vůbec nebrali v potaz tu gramáž, nebo naopak, že bychom prostě si naváželi kartičky v obchodě a potom je začali jako dávat proti sobě v boji, aby jsme tam měli nějaké jako hyperpecky, které jdou proti sobě. Jako už teďka mi to v hlavě trošku šrotuje No a jo, je to přemýšlím jako zajímavé, nad no, že člověk dalšíma o tom přemýšlí. alternativama. Jo, je to fajn, no, jakože bylo by fajn, kdyby někdo napsal nějaký návrh, třeba co změnit, že? Protože dá se to i počítat jako dohromady, že si můžeš spočítat třeba všechny ty energie, co máš v tom balíčku, že? Můžeš to spočítat a pak jakože porovnat třeba, máš energie dohromady 1000, já mám jenom 900, tak si vyhrál, jo? Je tam, může tam být mnoho různých systémů, jak to prostě, anebo můžeš postup, nevím, těžko říct, no. Může to být jako zajímavější v mnoha ohledech, že vlastně fantazii se meze nekladou, že? Můžeš soutěžit vlastně úplně ve všem. No, dejte nám vědět určitě, jak se vám to líbilo a zároveň i třeba, jak vy sami rozbalujete své balíčky, když je nakupujete. My se rádi necháme inspirovat a pokud to bude nějaký super nápad, který nám bude stát za zkoušku, tak jsme určitě ochotní to tady před váma otestovat někdy příště. Takže určitě komentářová sekce je vaše. Myslím si, že dneska se tady máme hodně o čem bavit. Ať už to jsou naše způsoby rozbalování, nebo to, co jsme tady vytáhli, nebo naopak nevytáhli, nebo to, jak jsem já nakoupil dražší box a měl jsem v něm jako kulové opět, krom toho Cyclizara, a David zase koupil prostě jako levněji a ve finále tam těch vzácnějších karet měl víc. No, takže spousta námětů k diskuzi, tak nám určitě dejte vědět, jak to cítíte vy. No a pokud se vám video líbilo a my věříme, že pokud se vám nelíbilo tohleto, tak už se vám nebude líbit žádné, což bych asi neměl jako tedy profesionální youtuber říkat, že jo, ale takhle. Určitě nezapomeňte dát like, dejte nám vědět do komentářů, co si o tom všem myslíte, taky dejte zvoneček a odběr, aby vám neuteklo ani další z našich připravovaných videí, protože ještě máme hodně o čem natáčet a já už neumím ani mluvit, takže to ukončím tady a Davide, rozluč se. Jo, čau, mějte se fajn, užijte si den, večer, jo. Cokoliv. V našem případě večer, protože už je teďka 10 večer, takže díky, že jste se dívali a my se na vás budeme těšit u dalšího videa. Adie.